Dobrý den, jsem rád, že se vidíme u Expressu města Hradce Králové. Pojďme se společně mrknout na to, co se děje v našem městě. Už po 27. se v Hradci Králové uskuteční největší česká divadelní přehlídka regiony. Salonu republiky odstartují 24. června a nabídnou více než 300 představení, koncertů a besed. Letošním tématem Mezinárodního divadelního festivalu se stala regenerace. Organizátoři reagují na aktuální situaci u nás i v zahraničí. Divadelní festival se celkem odehrává na 38 scénách. Samozřejmě na scénách Klicperova divadla, v Besedě, na hlavní scéně, na letní scéně, v divadle Drak a vlastně v Žižkových sadech, letos i v Šimkových sadech. Během osmidenního programu vystoupí 302 divadelních, hudebních a doprovodných produkcí. Do Hradce přijedou kromě tuzemských i soubory z Itálie, Švédska, Norska, Polska, Francie, Belgie, Velké Británie a Slovenska. My máme zase klasicky o prvním festivalovém víkendu Dračí víkend, který tvoří různá divadelní představení pro rodiny s dětmi, ale taky spousta různých kreativních workshopů. Festival je určen pro všechny věkové kategorie. V letošním roce organizátoři kladou větší důraz na ekologii. Na nápoje budou používány vratné kelímky, které si návštěvníci v případě zájmu mohou nechat na památku. Úspěšní školáci si v Královéhradeckých městských lázních opět zaplavou zdarma. Bez nutnosti platit se jim zdejší akvacentrum otevře mezi 30. červnem a 3. červencem. Podmínkou je věk do 10 let, doprovod dospělého a samozřejmě slušné vysvědčení sebou. A slušné znamená, že na něm není horší známka než trojka. Přibližně 800 královéhradeckých dětí ve věku 3 až 5 let má od nového školního roku jisté místo v některé z 33 mateřských škol ve městě. Podle magistrátu se jen ve výjimečných případech nedostalo na děti, které splnily podmínky. 500 žádostí byla zamítnuta, většinou kvůli nesplnění věkového kritéria. Nejvíce dětí, a to 70, přijme mateřská škola Kampanova. Nejméně dětí, celkem 11, by mělo nastoupit do mateřské školy v Malšově Lhotě. Hradecká radnice chystá stavbu 5. sběrného dvora, kam by obyvatelé mohli odkládat odpady a nepotřebné věci. V současné době se ve městě nacházejí 4 sběrná místa, která ale přestávají stačit. Nový sběrný dvůr by měl vzniknout v ulici v Mlejnku a mohl by se stát spádovým dvorem pro městskou část Roudnička. Loni obyvatelé celého Hradce odevzdali do sběrných dvorů 5036 tun odpadu. Chceme vyprojektovat sběrný dvůr a myslíme si, že občanům musíme umožnit, neboť kdysi historicky město Hradec Králové se vydalo cestou separace komunálního, potažmo tedy odpadu od obyvatelstva, případně dalšího, to znamená, chceme v této cestě pokračovat dále. Kvůli rostoucím cenám materiálu radnice odhaduje, že by stavba měla být na více než 20 milionů korun. V téhle chvíli projektujeme, nadále budeme žádat o územní rozhodnutí podle obsahu projektové dokumentace, o územní rozhodnutí spojené se stavebním řízením. Radní zatím schválili na výstavbu nového sběrného místa necelých 2,5 milionu korun. Využít chtějí dividendy od místní odpadové společnosti. Nový dvůr by měl ve městě vyrůst do 3 let. To už je z dnešního Expressu vše. Díky za pozornost a příští týden opět na viděnou.